Studenti střední průmyslové školy dopravní v Plzni dostali prostřednictvím Plzeňského kraje od Správy informačních technologií 4 drony, se kterými se budou příští rok učit zacházet. Je to v rámci odborných předmětů, jednak jsou to vlastně předměty bezpilotní prostředky, bezpilotní systémy a bezpilotní programy. Jsou to vlastně aplikace počítačové, kde vlastně mohou třeba stříhat ty videa. A samozřejmě potom je to v rámci praxe, kdy oni dochází právě i do té Správy informačních technologií a plus samozřejmě se učí s nimi létat. V rámci té výukové soustavy neustále sledujeme možnost navyšování té technické dokonalosti, tak aby se ty studenti v těch jednotlivých oborech dostali k té moderní technice, k technice, která zřejmě bude úplně nepraktickým běžným záležitostí, až oni přijdou do praxe. Žáci dopravní průmyslovky dostali celkem 4 drony. Jeden z nich je opravdu unikátní a nezvyklý. I když už se jedná o použité stroje, pro studenty to bude opravdová novinka. Tak když to vezmeme postupně, ten první oranžový je stroj, který je unikátní svým způsobem vzletu a přistání, vzlétá kolmo, přistává kolmo a jeho obrovskou výhodou je, že je schopen nalítat velkou plochu. Takže ho můžou využít v zemědělství, studenti můžou využít v monitoringu lesa a v podobných věcech. Dopravní průmyslovka ale není jediná, kde se budou žáci učit pracovat s drony. Plzeňský kraj má totiž v tomto směru opravdu velké plány. V současné době už vzhledem právě i k tomu rozvoji, tak už se uvažuje o tom, že nakoupíme další drony a získají je na vyšší odborné škole elektro, kde bychom rovněž chtěli tento obor začít rozvíjet. To už jsou ale plány až na příští rok.